ČEPS je generálním partnerem snowboardistky Evy Samkové od začátku její kariéry. A co českou olympioničku a provozovatele národní přenosové soustavy spojuje? Energie. Přenosová soustava slouží k dopravě elektrické energie. Je spojovacím článkem mezi výrobci elektřiny a distributory, kteří ji dopravují koncovým zákazníkům. Propojuje Českou republiku s okolními státy v Evropě. Přenosovou soustavu tvoří více než 5700 km vedení zvláště a velmi vysokého napětí, desítky transformačních stanic a rozvoden. Rovnováha. Dispečeři ČEPS udržují rovnováhu mezi výrobou a spotřebou elektřiny v každém okamžiku. 365 dní v roce, 7 dní v týdnu, 24 hodin denně. Bezpečnost. Hlavním posláním ČEPS je zajištění bezpečného a spolehlivého provozu přenosové soustavy. ČEPS elektřinu ani nevyrábí, ani nedodává koncovým spotřebitelům. Přesto však na spolehlivém fungování přenosové soustavy závisí bezproblémový chod hospodářství celé naší země. Odbornost. ČEPS je nositelkou unikátního know-how. Podporuje profesní čest a soustavné vzdělávání svých zaměstnanců, špičkových odborníků ve svém oboru. Vize. Sektor energetiky prochází etapou transformace. ČEPS je v procesu přechodu na novou éru energetiky velmi aktivní. Věnuje se inovacím a často stojí přímo u zrodu principiálních změn v oboru. Jsme hrdým partnerem olympioničky Evy Samkové. Přenášíme energii tam, kde je potřeba.